dobře prostočil na Hybše, Hybš může vybrat, Kliment, gól! Nádherná akce českého výběru. Myslím si, že jenom... ...podlece, Skalák, Hybš, dobře si Češi předávají ten balón. Skalák, ještě Kliment, gól! Jan Kliment, to je kometa tohoto mistrovství. Výborná přihrávka na Klimenta, Kliment postupuje zase sám na brankáře, dělá Kličku, skutečné, nádherná akce. Žil na Skaláka, zase je to dobře rozprostřené pro český tým. Skalák hledá někoho ve vápně, je tam Frýdek. Gól! Wow!